Takže já jsem si pro vás dnes připravil téma, které se věnuje pochopitelně jedné z finančních záležitostí, a to především úroku jako takovému, jako fenoménu úročení a souvisejících věcí. Pochopitelně, že úrok sám o sobě je, řekněme, finančně specifická záležitost. My si o tom tady povíme v kontextu socioekonomickém a v kontextu zejména s akcentem na dopady úroků obecně do ekonomiky, do společenského vývoje a také v nějakých historických souvislostech a případně s nějakým výhledem do budoucna. Nejde totiž o nic jiného, než o jakési stereotypní nazírání tématiky řádově v posledních 200 letech, kdy vůbec povědomosti o úvěru se staly trošičku většími, než tomu bylo dříve. Především, že se tyto znalosti šíří i mezi lidi, kteří sami o sobě nevystupují v úvěrových vztazích a smlouvách. To znamená, že je to věc, která nějakým způsobem přesahuje ten bilaterální rámec těch dvou partnerů, dlužníka a věřitele. Takže pokud se podíváme trošičku do historie, tak můžeme konstatovat jednu věc, na které vlastně budeme tak trošičku sledovat okolnosti související s úroky a úročením. A sice jedná se o to, že dneska se pomaličku setkáváme s tím, že se objevují nové informace z historie, zejména ze starověké historie, kdy se v podstatě předkládá řada důkazů o tom, že prostě existovaly jakési vyspělé civilizace, které patrně postihlo něco víc než pouhá přírodní katastrofa a zmizely z povrchu zemského. Ty informace souvisejí i s tím, že jaksi člověk má tendenci opakovat staré chyby, a to znamená, že vůbec není nepravděpodobné, že prostě můžeme se s takovouto katastrofou setkat i my a naše civilizace, pokud prostě se budeme chybně věnovat řízení společnosti a obecně prostě tedy finančnímu systému. Takže jde o to, že my se v dnešní době setkáváme vlastně s dvěma pojmy, které často směšujeme a nerozlišujeme. Ty dva pojmy jsou úrok a půjčka. Úrok a půjčka mají podobný základ. Vždy jde o to, že něco je půjčeno. V případě půjčky to něco je předmět svou šíří a hloubkou neomezený. To znamená, jedná se vlastně o předmět, který má spíše tedy věcné a hmotné charakteristiky, a setkáváme se s tím v podstatě v běžném životě, to znamená, nevstupuje mezi nás nějaký zprostředkovatel, nějaká zvláštní instituce, která by ty půjčky principiálně řešila. Úroky jsou naopak čistě finanční záležitost. Jedná se vyloženě o peněžní fenomén, to znamená, půjčit lze pouze peníze v rámci úroku. Takže úrok je vlastně specifická forma půjčky, dá se říci. Z právního hlediska samozřejmě je to definováno bankovním zákonem a v bankovním zákoně je jasně řečeno, že pouze banky jsou autorizovány poskytovat úvěry. Proč tomu také, jaké to má souvislosti? O tom za chviličku. Samozřejmě, že existuje jakási prvotní úvaha o tom, zda ty úroky vůbec potřebujeme. K čemu vlastně ty úroky potřebujeme? Obejdeme-li se bez nich? Já se tomu budu věnovat také později, ale tady chci jenom na úvod říci, že samozřejmě současný systém s úroky počítá jako s implicitní součástí vlastně celého finančního systému. Současný finanční systém je v podstatě na těch úrocích založen. Souvislost je směrem k způsobu tvorby nových peněz v ekonomice, tedy s takzvanou emisí peněz. V čem vlastně tedy můžeme shledávat zvláštnosti a charakteristické vlastnosti úvěru. Pokud si neuvědomíme, čím jsou peníze, co představují peníze, protože úvěr je tedy peněžní fenomén, tak pokud si neuvědomíme tuto souvislost, no tak těžko budeme potom vnímat jaksi význam úvěru jako takového. Takže já se tady chviličku pověnuji některým základním věcem kolem peněz, a to zejména jejich funkcí. Z toho důvodu, že vlastně úvěr představuje právě jakýsi způsob řešení některých aspektů, některých těch funkcí. Peníze v podstatě
slouží od pradávna k jednomu dominantnímu cíli a účelu. A sice jejich smysl vlastně je dán tím, že oni zprostředkovávají směnu. Tím, že vznikly nerovnoměrné vlastně tedy schopnosti produkovat to, co je obecně potřeba při životě, a to, že jsou nerovnoměrně rozložené znalosti lidí, kteří třeba dokážou využívat lokálně prostě disponibilní zdroje, to všechno jsou důvody k tomu, které už historicky vedly k situaci, kdy vlastně lidé si byli donuceni těmito podmínkami si prostě určité své produkty vyměňovat si pro ně potřebné suroviny, vyměňovat si potom případně nějaké další navazující vlastně tedy produkty, které z toho vznikly. Takže ten princip směny sám o sobě není nic, co by prostě bylo někde nadekretováno, vzniklo to někde z hůry něčím rozhodnutím, to je prostě věc, která je, jak se někdy říká, objektivně historicky dána, prostě vyplývá z podstaty vlastně civilizačního lidského vývoje. Dalším tedy tokem času postupně došlo k tomu, že vlastně těch produktů začalo obrovským způsobem růst a hledal se v podstatě dostatečně univerzální vlastně fenomén, který by to zprostředkování té směny vlastně tedy dokázal bezproblémově zajistit. No a od těch různých materiálních a kovových forem peněz prostě dneska jsme se dostali do téměř až absurdní podoby vlastně virtuálních elektronických peněz, takže ty dnešní peníze se tváří, že nám prostě obslouží naše transakce. Tak, teď jde o to. Žádné vlastně tedy ekonomické či finančně ekonomické učebnici neexistuje vlastně hlubší analýza peněžních funkcí. Prostě vezme se to tak, jak je to dáno historicky v různých obměnách. Vždy se tam hovoří o té funkci zprostředkování směny, ale nikdy se nehovoří, jak tato základní funkce souvisí s těmi dalšími zmiňovanými funkcemi. Zdali je to něco prostě, co je specifické a nenahraditelné pro peníze, a zda ty další funkce nejsou pouze nějakým derivátem této základní funkce. Připomenu tedy, které jsou ty další dvě nejčastěji zmiňované vlastně funkce. Ta první je technická, jedná se v podstatě možnosti měření, použití peněz jako měrné jednotky v souvislosti se zúčtováním. Hovoří se o zúčtovací vlastně tedy funkci. A ta třetí záležitost, ta se týká vlastně fenoménu, řekněme, schopnosti vlastně tedy dosáhnout té směny, mít tu směnu profinancovanou v nějakém časovém prostě tedy období, to znamená v rámci toku času. Jedná se nejenom o odloženou směnu jako takovou, ale jedná se prostě i o případné prostě souvislosti s pokladem, s rezervami a podobně. V tomto kontextu se o této funkci nejčastěji hovoří, řekněme, v učebnicích peněžní ekonomie. No, když si tu záležitost rozebereme, tak začnu tou poslední věcí, to znamená tou odloženou směnou, respektive proč by vůbec tedy lidé měli nějakým způsobem požadovat udržování schopnosti zprostředkovat tu směnu, tedy to, čemu někdo říká udržitelná hodnota peněz po nějakou dobu. Proč bychom to vlastně měli požadovat? Pro běžnou vlastně tedy potřebu jak člověka jednotlivce, tak v podstatě i podniků, existuje nějaký průběžný systém vlastně tedy financování, to znamená, co je aktuálně potřeba, to se prostě profinancuje. Ty peníze buď proto jsou k dispozici, nebo scházejí, ale v každém případě je to vlastně časově aktuální záležitost a nijak se prostě neřeší tedy budoucnost. V každém případě existují takové situace, které zejména u podniků znamenají vlastně teda nějaké motivy investiční, kdy si podniky pořizují vlastně tedy věci na dlouhou dobu a zpravidla je plánují. To znamená, nějakým způsobem potřebují vlastně vědět, k jakému okamžiku je rozumné si pořídit třeba novou technologii, nové zařízení a podobné věci. V té úvodní fázi jde dokonce o problémy samotného založení podniku, to znamená i takovéto věci vlastně třeba profinancovat. A teď jde o to. D
do jaké doby vlastně je potřeba požadovat od peněz, aby si tu svoji hodnotu v tomto smyslu udrželi. Není to jednoduchá otázka, protože ty situace jsou složitější, jsou různé, časově různě náročné a hlavně my lidé si je jaksi cílově uvědomujeme, že tedy něco požadujeme, něco chceme, něco plánujeme, něco bychom rádi v budoucnu uskutečnili s různým předstihem. Někdo má tendenci velmi strategicky plánovat s dlouhým předstihem. Někdo má tendenci naopak plánovat relativně krátkodobě a nechá se v podstatě unášet proudem času a okolní situace a příliš těm strategiím se nevěnuje. Takže ta situace není jednoduchá a pochopitelně, že bychom se tedy bez něčeho, jako je třeba jaksi skutečně velmi dlouhodobé tedy udržování peněžní hodnoty, že bychom se bez toho mohli obejít. Těch motivací je tedy více. Jednak je to odložená spotřeba občanů. Tam je to celkem jasné. Jedná se zpravidla o finančně náročnější vlastně statky, které prostě vyžadují větší objemy peněz pro financování, pořízení toho statku. No a z tohohle hlediska si v podstatě tedy my občané vytváříme nějaké prostě úspory, z nichž potom jsme schopni ty finančně náročnější vlastně tedy spotřební transakce provádět. Takže to je klasický a velice standardní a přirozený způsob, jak vlastně tedy se chovat k penězům i s tím jakýmsi delším časovým předstihem. Pochopitelně my občané požadujeme, aby po celou tu dobu od počátku našeho úmyslu si pořídit třeba dům, abychom si mohli prostě tedy spořit bez rizika, že ty peníze ztratí svoji hodnotu do doby, než si skutečně z těch peněz ten dům pořídíme. To je pozice občana spořícího na finančně náročnější transakci. Pak tady máme další situaci, kdy se jedná o projev nejistoty. Kdy si fakticky nevytváříme, neplánujeme vlastně tedy nějakou transakci, ale my si vytváříme vlastně finanční polštář, finanční prostě rezervu. V tom, že požadujeme, aby ten polštář, ta rezerva pro nás v podstatě znamenala opět neměnou v čase hodnotu. To znamená, v tom čase požadujeme, aby od okamžiku tvorby toho polštáře do jeho případného, a my nevíme, kdy to nastane a zda to vůbec nastane, případného použití se hodnota těch peněz nezměnila. To je další relativně racionální očekávání, ovšem tady už do hry vstupuje jaksi další faktor. A to je otázka, co vlastně působí tuto nejistotu, co vlastně působí tu situaci, že my jsme v pozici, že cítíme nutnost to riziko vykrývat tím finančním polštářem té naší rezervy. Otázka rezerv je prostě spojena s rizikovou záležitostí, prostě s analýzou rizika, takže souvisí to s riziky. A je zcela na místě se zeptat skutečně, co zvnějšku tato naše rizika v podstatě ovlivňuje. To znamená, ne naše osobní chování, protože my jsme sami lidé tvorové omylní, to znamená, že my také se chováme často rizikově, ale zpravidla si to uvědomujeme, to znamená, nějakým způsobem to zakalkulováváme vlastně do našeho chování. Proto se také hovoří o lidech, kteří mají averzi k riziku a neradi prostě se chovají rizikově a proto třeba se neradi pojišťují, protože stejně dobře vědí, že k žádnému riziku z jejich tedy viny prakticky nedojde. No a proč by platili pojistné? Takže to je jedna kategorie lidí a druhá kategorie lidí je naopak ta, která v podstatě inklinuje k riziku, chová se rizikově. No a pak tito lidé zpravidla nějakým způsobem buď činí opatření v podobě třeba nějakého pojištění, aby se před tímto rizikem chránili. Takže tím jenom chci dokumentovat, že prostě není to také jednotný přístup vlastně k problému vytváření rezerv. Každý z nás vlastně tu rezervu vnímá objemově odlišně jako potřebnou, jako nezbytnou, jako adekvátní prostě tomu námi vnímanému riziku. Tak. Faktem je, že tady už právě lze trošičku pochybovat, zda tento argument by byl silný pro to, aby ty peníze zase prodlužovaly tedy tu svoji hodnotu
ad absurdum někam prostě do dálky. V každém případě už nejde o směnu jako takovou. Tady už nejde o prostředek směny, tady jde o prostředek, řekněme, obecného vlastně tedy potenciálního vlastně tedy směnného řešení nějakého rizika. Není to směna jako konečný cíl, je to směna jako prostředek řešení toho rizika. A to je odlišný prostě motiv z hlediska vytváření vlastně rezerv oproti právě odkládání spotřeby z důvodu spoření. Na spoření potřebné částky, na tu zamýšlenou spotřebu. No a pak je tady ještě třetí jev, který je už do značné míry iracionální, protože v podstatě je obhajitelný pouze z pozice toho jednoho vlastně člověka, který v podstatě toto dělá. Jedná se o skutečně o tvorbu pokladu, to znamená jakýsi prostě tedy jakási finanční rezerva, která vůbec nesouvisí s rizikem, nesouvisí prostě s transakcemi, ale souvisí s jinou věcí, souvisí s fenoménem poznání, že velké množství peněz jaksi uchovávané v podstatě ty akumulované prostě v nějakém konkrétním tedy nějaké konkrétní formě zpravidla představuje výtečnou vyjednávací pozici v různých situacích, které představují zejména různé mocenské záležitosti a snahy prostě o získání vlivu prostřednictvím prokázání se takovýmto množstvím peněz ve formě pokladu. Právě proto, že vlastně peníze jsou univerzálium z tohoto hlediska, univerzální prostředek směny, tak je logické, že takové peníze z toho pokladu potom mohou sloužit k věcem, které nesouvisí s běžnou transakcí, ale souvisí s transakcemi, které zpravidla ve společnosti bývají skrývány, protože jsou jednak velmi nemravné a jednak velmi destruktivní z hlediska společnosti samotné. Korupci samozřejmě se můžeme s klidem zařadit. Takže to je prostě trošičku jaksi blížší pohled na motivace tvorby vlastně nějakých rezerv, pokladů, spořený částek, prostě nějaké částky ad futurum do budoucna bez nějakého okamžitého motivu ke spotřebě. To je z hlediska občanů. U podniků to vypadá někdy podobně, protože záleží na tom zase, jakou strategii má podnik, jestli má krátkodobou, anebo jestli má dlouhodobou. Když má dlouhodobou, což někdy determinuje povaha činnosti toho podniku, no předmět podnikání, jak jistě je známo, tak třeba strojírenství vyžaduje velmi dlouhé a strategické vlastně tedy jaksi plánování z tohoto hlediska oproti třeba některým typům obchodu, některým typům jaksi služeb a podobně. Tam se může jednat o velmi konjunkturální vlastně třeba projekty takovýchto podnikatelských věcí. Takže je to jenom vlastně tedy promítnutí obdobné situace vlastně tedy do podmínek podniku. Tak. S touto záležitostí ovšem je třeba spojit ještě jednu věc, ke které se budu vracet, a to je otázka vlastně vytváření vkladů u bank, protože jak podniky, tak občané vytvářejí vlastně tedy vklady u bank jako formu vlastně právě jakési finanční částky, která se zpravidla používá průběžně k financování řady operací. Tady se jedná zejména o otázku běžných účtů, které skutečně představují vlastně účty optimálně používané vlastně pro průběžné financování. Pochopitelně, že si u bank ukládáme i peníze ve formě tedy dlouhodobější úspory. A tady už to začíná být zajímavé, protože samozřejmě zatímco u těch běžných účtů ty banky nemohou počítat s tím, že klienti jim tam ponechají prostě velké objemy peněz, ty běžné účty se udržují na minimální nezbytné úrovni, aby to bylo smysluplné, proto jsou také málo úročeny. Tak co se týče vlastně dlouhodobých spořících účtů a třeba i termínovaných vkladů a podobných věcí, tak tam samozřejmě jde o to, že ta banka, zejména třeba u těch formálně vlastně jaksi
termínově garantovaných, termínovaných vkladů má vlastně vysokou míru jistoty, že prostě po určitou dobu může disponovat vlastně s těmi klientskými penězi. A to je převodní můstek k tomu, o čem se vlastně dále budeme bavit. Tak. Chtěl bych ještě se krátce zmínit o té technické věci, to znamená o té zúčtovací jednotce, o tom měrném etalonu v podstatě. Tady si troufám tvrdit, že tuto funkci vlastně peníze téměř vůbec neplní. Respektive plní pouze ad hoc v daném okamžiku, ale neplní tak, jak se obvykle od jakékoliv měrné jednotky požaduje. To znamená stabilně vlastně po dlouhé období. Srovnejme si to s fyzikálními měrnými jednotkami a s nedávnými třeba úvahami na téma zpřesnění vlastně délkové jednotky měrné, původně že v podobě slitku se stabilní vlastně roztažností, takže celkem jako dobře trvanlivě se chovající etalon. No a dneska v podstatě už je to na úplně jiné bázi, na nemateriální bázi, na složitější fyzikální záležitosti, takže jde o vlastně použití, o snahu v podstatě tedy zpřesňovat vlastně jednotlivé měřící jednotky. V případě peněz o tuto snahu prakticky vůbec nejde, nikdo ji neakcentuje, nikdo vlastně se nesnaží říkat ani oficiálně, že by vlastně chtěl nějakým způsobem tedy ty peníze v dostatečné míře stabilizovat. Pak, když to říká, tak bezprostředně vlastně si protiřečí svými konkrétními úkony, jako různé třeba centrální banky, které v podstatě v rozporu s některými tezemi o stabilizaci peněz činí různé kroky, které ty peníze fakticky destabilizují z hlediska jejich schopnosti stabilně měřit ekonomické veličiny. Toto, co jsem teď uvedl, má dalekosáhlé důsledky. Především ten základní důsledek je v souvislosti s důvěryhodností všech penězi měřených ekonomických dat. Už jenom tato systematická chyba založená prostě nespolehlivostí měrné jednotky peněz, už to samo o sobě zakládá principiální důvod k jakési nedůvěře prostě k přesnosti finančních dat. Samozřejmě, že ta myšlenka v tomto směru se potom dá rozvíjet tak, že jestliže už je nepřesnost založena z tohoto hlediska, tak těch nepřesností se tam může zakládat z různých důvodů více. To znamená, obecně peněžní finanční data jsou spojena s celou řadou vlastně tedy možností, jak je ohýbat, znepřesnit, jak je v podstatě kreativně vytvářet v rozporu s realitou, tak, aby ta data finanční nezobrazovala realitu. No a těch příkladů ze současné doby můžeme demonstrovat obrovské množství. Já obvykle zmiňuji klasické velké účetní podvody, jak je možné, že prostě někdo mohl dva roky trpět to, že společnost, americká společnost Informix v podstatě falšovala svá data. Dva roky se nic nedělo navzdory všem auditům a všem prostě tedy standardním vlastně operacím, kontrolním procesům a dalším věcem a po dvou letech prostě se provalilo, že vlastně je sfalšované účetnictví. Další případy jsou vykřičené, vyhlášené, Enron, WorldCom a podobné jaksi veliké korporace. Takže shodou okolností všechny tři americké tedy. Takže chci tím říci to, že důvěryhodnost k penězi měřeným ekonomickým datům je neopodstatněná. A proto je třeba veškerá vlastně tedy peněžně definovaná ekonomická data vždy konfrontovat s daty věcnými, reálnými. To znamená s tím, co tato data vlastně reprezentují v té věcné oblasti. Proto vždycky říkám, že inventarizace bez inventury nemá žádné podniku, žádný smysl. Tak. Chtěl bych jenom tady zmínit, že těch důvodů, proč ty peníze stabilní nejsou jako měrná jednotka, je více. Určitě jste slyšeli pojmy, jako je třeba inflace, deflace,
inflace je znehodnocení peněz, to znamená fakticky za ty též peníze dostanete méně v té směně toho, co chcete koupit. Deflace je opak inflace, to znamená tam naopak se peníze zhodnocují. Apreciace, depreciace, to je kurzový problém, to znamená vztah mezi jednotlivými vlastně národními měnovými jednotkami. A jedná se o situaci, která zase není přirozeně dána. Je pod vlivem různých faktorů, zejména faktorů jaksi lidského rozhodování v této souvislosti. Takže je to věc, která je velmi, velmi neprůhledná v řadě ohledů, pokud se tomu nevěnuje skutečně expert. A pak je tady ještě jedna věc, a to je devalvace a revalvace. To je třetí prostě záležitost, což je v podstatě vládní, poměrně viditelný vládní zásah do vlastně tedy relativních kurzů vlastně v něm. Takže to je něco, to není apreciací, depreciací, to je prostě konkrétní zásah konkrétního subjektu. Takže tady je třeba to rozlišovat. No a už z tohoto důvodu je patrné, že v zásadě ta technická funkce peněz z účtovací jednotky zákonitě musí selhávat. Musí selhávat více či méně, ale vždy bude selhávat. Vždy prostě nebude schopna v delším časovém období měřit stejným způsobem. No, takže tady je vlastně takový pohled na podstatu peněz prostřednictvím funkcí peněz. A když se podíváme vlastně na to, co nám z těch funkcí peněz zbylo, tak nám pořád a jenom zůstává víceméně otázka samotného zprostředkovatele směny. Ať už okamžité, nebo odložené, a nebo s přimouřením obou očí, i té formy směny, kterou vlastně dopředu neznáme, ale tušíme, že by někdy mohla nastat v souvislosti s tím, že ta rizika na nás dopadnou. A my budeme muset prostě cosi vyřešit formou použití těch peněz, to znamená zase nějaké směny. Z tohoto důvodu je možné si říci, že funkce peněz v této podobě vstupují do funkce úvěru. Že v té podobě, v jaké vlastně jsou peníze definovány, tak v této podobě vstupují i do samotného úvěru. Jak jsme si řekli, předmětem úvěru jsou peníze. To znamená, ten úvěr nutně bude pracovat s něčím, co má vlastnosti peněz, které jsme si momentálně právě popsali. Tak. Podíváme se teď na problém banky, která byla zmíněna jako v podstatě disponent vkladatelských peněz. Vůbec ta otázka jaksi pojetí vkladů v souvislosti s faktem, že jsou to peníze vlastně nás, klientů, kteří do té banky ty peníze vkládáme, tak nejsme-li zatíženi prostě jakýmisi stereotypy a nekriticky přijímanými vlastně tedy zvyklostmi, tak si musíme položit otázku. Jsou ty podmínky, za kterých my vkládáme naše peníze do banky, jsou obdobné jako jakékoliv jiné podmínky, když my používáme nebo někomu svěřujeme náš majetek? Už elementární pohled na celou záležitost říká, že tomu tak není. Není tomu tak z jednoho prostého důvodu. Kromě běžných účtů, jak jsme si říkali, kdy ty peníze v podstatě protékají tím účtem neustále a nezůstávají tam v nějakém stabilním podstatě objemu, tak jakékoliv vlastně úsporné formy vkladu jsou zatíženy nepříjemnou skutečností, a sice tou, že my nemůžeme s tím naším majetkem v podstatě svobodně disponovat.
Banky argumentují následujícím způsobem. Argumentují nejčastěji tím, že jsou to právě banky, kvůli kterým vlastně my ukládáme peníze u nich. Že banky nabízejí vlastně specifické podmínky pro tyto vklady. Například, že jsou schopny nabízet obrovskou míru zabezpečení našich vkladů. Při představě bankovního sejfu a pevnosti prostě přepážek tohoto sejfu a různých bezpečnostních prostě vstupních opatření, které banky mají, tak ta představa zdánlivě posiluje. Na druhou stranu, málo kdo si ukládá vlastně do těchto sejfů fyzické peníze. Zpravidla naše vklady mají elektronickou podobu. A tady už ten problém toho bankovního argumentu naráží na spoustu problémů. S vývojem peněz do elektronické podoby právě se rozšířila oblast, v níž v podstatě banky jako specifické peněžní subjekty peněžního podnikání vlastně přestávají v podstatě sehrávat tu tradiční celkem racionálně prostě něco navíc nabízející roli, protože dneska už právě nejde o ty sejfy. Kam si samozřejmě můžeme uložit naše cennosti, pokud je nechceme mít někde doma a riskovat zloděje. Na druhou stranu, jak je známo, tak ani banky nejsou zcela imunní vůči vykrádání sejfu. Ovšem, mnohem hůře jsou na to právě vlastně elektronické účty. Elektronické účty jsou zabezpečovány výhradně jaksi prostředky elektronickými. To znamená, neexistuje vlastně nějaký standardní bytelný způsob, jak zabezpečit v podstatě elektronicky vedené účty tak, aby se k penězům na nich ležícím v podstatě nikdo nemohl dostat. Ty snahy v podstatě bank toto řešit jsou sice enormní, je snaha v podstatě kombinovat různé technologie, takže ono zase to není tak nebezpečné, jak by se na první pohled mohlo zdát, ale pochopitelně jde o věc, řekněme, podloženou současným významem a vlivem bank, schopným zkrátka jaksi dopředu odradit různé loupežníky už tím, že ta banka má dlouhé prsty a může si prostě tedy jaksi došlápnout na nejenom drobné zlodějčky. Takže tento aspekt sice v současné době není jaksi silným argumentem pro to vkládat peníze do bank, ale přesto něco na něm stále zůstává, takže prostě dejme tomu, že je to lépe, než si je někde udržovat pod polštářem. Ono to vlastně platilo do doby, dokud banky za tyto vklady, tedy ne na běžných účtech, ale za ty úsporné vklady, vyplácely ne sice vysoké, ale přesto nějaké úroky. To znamená, v podstatě toho klienta odměňovali. Za co vlastně ho odměňovali banky? No, kdyby banky v podstatě nechali ten jeho vklad ležet na tom úsporném účtu tak, jak je, no tak pak by vlastně si spíš ten klient měl uvědomit, že platí za to zabezpečení, za tu správu prostě toho vkladu, za to, že on se o to nemusí starat, to znamená, spíš by tam jaksi měla být ta platba toho klienta. Ale ta reálná situace způsobu zacházení bank s našimi podnikovými spořicími vklady je výrazně odlišná. Totiž banky tyto vklady aktivně používají. A to zpravidla do poslední koruny toho vkladu. Jak je používají? No, používají je zcela univerzálně, jak momentálně je potřeba. To znamená, tím, že banky jsou ze své smluvní pozice ve vztahu ke klientům, vkladatelům, obrovsky silné tedy pozici, se stávají vlastně faktickými disponenty našich peněz vkladatelských. To je prostě ten klíčový moment, kdy ten podnikatelský subjekt tou smlouvou o vkladu v podstatě se stává vlastně téměř neomezeným disponentem vlastně našich peněz. A my se stáváme velmi omezenými disponenty, v případě terminovaných vkladů pouze k termínu určenému nám bankou a námi odsouhlasenému, kdy prostě buď si ty peníze vybereme, je tam otevřené okno k tomu výběru a ta banka se musí postarat, aby tam ty peníze byly v tu dobu. A nebo když je to s nějakým avízem, tak ta banka, když
samozřejmě nedostane měsíc nebo dva měsíce předtím avízo od nás, že potřebujeme prostě si vybrat tu dobu toho termínu, no tak vůbec tam ty peníze v podstatě zase zpátky nenalije. To znamená, neustále vlastně s nimi aktivně operuje. Tohle je taky nesmírně důležitá věc, protože už tady vlastně se zakládá v podstatě jakási vědomost o tom, že podmínky, za kterých vlastně banky podnikají, nejsou standardní podnikatelské podmínky, že jsou to podmínky velmi exkluzivní. Toto samozřejmě není jediná exkluzivita ve vztahu k vkladům, které v podstatě znamenají, že banka si definuje v podstatě podmínky, za kterých ty vklady přijímá, a my jsme pouze ti, kteří buď to odsouhlasíme s vědomím, že jsme v té slabší pozici, a nebo to můžeme odmítnout, pochopitelně. Ten další problém bankovní exkluzivity je vlastně dán právě způsobem, jakým se banka vztahuje nejenom k vkladům, tedy od nás, od klientů, ale také jakým se vlastně vztahuje obecně ke všem svým vlastně zdrojům, které má k dispozici. A tady si připomeňme, že každá banka má k dispozici dvojí zdroj. Prvním jsou právě klientské vklady, což na první pohled vypadá jako veliké číslo, když se to spočítá prostě za jednu banku dohromady, takže se to pohybuje v miliardách. Ale ve skutečnosti je to částka, která zas tak vysoká není, co se týče vlastně veškerých bankovních operací, veškerých aktivit, které banka provádí. Jakákoliv obchodní banka. Tím dalším zdrojem je samozřejmě vlastní zdroj, vlastní kapitál té banky. To znamená kapitál akcionářů, kapitál prostě vložený do toho podnikání bankovního. Takže tady jde o celkem jaksi poměrně standardní strukturu vlastně tedy kapitálu, která ta banka má k dispozici. A to jsou skutečně její peníze, respektive peníze, které ona má k dispozici plně a na bázi prostě jasné koncepce toho, co vlastně tedy podílnictví vlastně jakékoliv akciové společnosti, protože banky jsou akciové společnosti, nic jiného být nemohou pouze omezeně ručit, tak je to zcela logický prostě segment jejich tedy zdrojové výbavy. Takže banky fakticky tedy mají k dispozici tyto dva zdroje. Vlastní kapitál a klientské vklady. Nic víc fakticky jako zdroj svůj ve své dispozici nemají. To je základní východisko. A teď se dostáváme k samotné problematice vlastně úvěrů, protože právě jsou to banky, které mají další exkluzivitu. A sice exkluzivitu poskytovat úvěry. Tato exkluzivita není dána finančně technicky nebo prostě tím, čím se banky obecně zabývají, tedy povahou bankovního podnikání. Je prosím vás pěkně dána čistě a výhradně pouze právně. Je dána bankovním zákonem. Bankovní zákon je jediný specifický zákon, který v podstatě tyto exkluzivity vlastně zakládá, protože všechny ostatní zákony týkající se specifických finančních institucí tuto exkluzivitu žádné z nich nedávají. To znamená, banky jsou jediné, které jsou oprávněny poskytovat úvěry za podmínek, které jsou stanovené právě zákonem. A ty podmínky jsou zajímavé. Přesně řečeno, jsou zajímavé tím, co všechno těm bankám vlastně tedy dovolují. Přesně řečeno, co nezakazují. Základní způsob, jak vlastně banky tedy poskytují úvěry, je to, že poskytují v podstatě úvěry nikoli v objemu těch svých disponibilních zdrojů, což by jaksi laický rozum asi nám nabízel, ale oni poskytují ty úvěry v mnohem, mnohem větší míře. To znamená, dejme tomu, že v podstatě tedy poskytují úvěr 100% úvěr s podílem řádově nějakých 10-15, někdy i méně než 10% těch zdrojů, které mají vlastně tedy banky k dispozici. Tam záleží na konkrétní regulaci, v různých zemích je to různé.
Podívejme se tedy zase chronologicky, co se stane, když ta banka ten úvěr poskytne. Banka tím, že poskytne úvěr, tak zároveň vytvoří vlastně účet, úvěrový účet. To znamená, jde o to, že ten konkrétní úvěrový účet znamená, že daný dlužník se v podstatě smluvně zaváže, že přijatý úvěr v podstatě bude řádně splácet podle pravidel, které banka stanoví, a zase všichni všimněte, které banka stanoví, i když se nám z médií občas dostává takové zvláštní jaksi ponaučení, že bychom si jako dlužníci s tou bankou vlastně měli sednout a prodiskutovat si ty podmínky s tou bankou. No víte, no, co banka nebude chtít, to nám nepovolí, takhle to budu formulovat. Můžeme si stokrát prostě něco vymýšlet, někdy něco prosadíme, protože ta banka sama uzná, že trošku přestřelila a prostě ty podmínky jaksi nám trošku lepší, ale prostě to je jenom v souvislosti s tím, že se objeví vlastně chyba v jejím postupu. Ale oproti standardu ona nikdy neucoudne ani opít. To je zásadní prostě vstupní informace do každé smlouvy s bankou. Takže dlužník se v podstatě dostává do pozice, kdyby měl vlastně ten dluh splácet. Připomínám jenom, že se splácí nejenom ten dluh původní sám, který byl poskytnut, tedy ten úvěr, ale že vlastně splácí s tím úvěrem i úroky. Jak se platí úroky, to je další záležitost tak trošku finančně matematická. Pro běžnou populaci stačí říci, že vlastně největší úroky se objemově splácí na počátku, protože se platí z toho největšího dluhu, vlastně z toho největšího objemu nesplaceného dluhu fakticky. Postupně, jak se splácí ten dluh, tak pak už ty úroky klesají. To je jenom technická záležitost, ale chci říci, že tedy se ta splátka dělí na dvě části, na platbu takzvané jistiny, což je vlastně součást, nebo je to vlastně obraz tedy toho původně poskytnutého úvěru, a na platbu úroků. No, předpokládejme, že tedy klient, dlužník, úrok splatí. To znamená, je to prostě situace, která jaksi ta banka vlastně ji považuje za ideální. To je vlastně výsledek toho, že banka přistupuje k úvěrům tak, že u těch potenciálních dlužníků se zjišťuje jejich schopnosti ten úvěr splácet. Obvykle se to nazývá bonitou klienta. Jde o to, jak to ta banka může zjistit. To je první záležitost, zda ty podmínky jsou tak jednoznačné, zda prostě na straně dlužníků vlastně existuje dostatek informací o jejich finanční situaci a o tom, zda oni jsou schopni odhadnout tu bezprostředně budoucí finanční situaci, z níž vlastně budou ten úvěr splácet. To jsou všechno záležitosti, které jsou nesmírně složité a mohou do nich vstupovat řady prostě faktorů, jak vnitřně na straně těch klientů, to znamená jejich důsledky jejich osobních rozhodnutí, tak vlivy, které působí zvnějšku, to znamená věci, které se týkají třeba, já nevím, změny zaměstnání nebo dokonce v podstatě bankrotu zaměstnavatele a ztráty zaměstnání a podobné záležitosti. Těch případů je prostě obrovská spousta. Takže toto všechno jsou věci, které samozřejmě z hlediska té banky představují to, čemu se obvykle zase finančníci říkají úvěrové riziko, tedy riziko nesplacení toho úvěru. Jenže banky v tom prvním, té první rovině mají velice dobrou metodu, jak tento problém řešit. Řeší ho takzvanými zárukami. To znamená, banky si vlastně zjistí, zda ten dlužník má dostatečný majetek, který v případě, že nebude splácet z jakéhokoliv důvodu, zkrátka propadne té bance. Nejčastěji to bývá nemovitost, dům, pozemek, a proto není divu, že v určitých obdobích byly a jsou různé banky největšími vlastníky nemovitostí, ne různé realitní společnosti, ale prostě právě banky, protože jim propadly záruky z úvěru nesplácených. A mimochodem v době nedávno minulé takzvané hypoteční krize, toto byl základní problém, proč vlastně americké banky k
kterým propadla obrovská spousta vlastně tedy nemovitostních záruk, vlastně nebyli schopni na tom propadlém tedy trhu s nemovitostmi v podstatě je nějakým způsobem profinancovat, zpeněžit, protože prostě nebyl zájemce, kdo by to koupil. To jsou právě ty systémové potom důsledky, které s tím souvisejí. No, vraťme se tedy k tomu našemu problému těch záruk za případné nesplácení úvěru. Pakliže skutečně ten klient má ten majetek, který je minimálně v takové výši, v jaké byl poskytnutý úvěr, pak je to v podstatě primárně v pořádku, protože ta banka dostane vlastně ty peníze jinak, to znamená přes ten majetek, který prodá. Takže tam vlastně je to věc, která v podstatě představuje takovou relativně přirozenou míru nejistoty na obou stranách. Banka neví přesně, co vlastně ten klient v jaké situaci je, a klient vlastně to neví taky pořádně, protože on není svým pánem vždycky. Takže toto je taková věc, která by v podstatě tu banku neměla rozházet a ani toho klienta by v podstatě rozházet neměla. Pak ale nastupuje další fenomén, který souvisí s tím, že si banky vlastně uvědomují, že nejenom, že získávají vlastně od těch klientů výnos v podobě úroku, to znamená inkaso úroku je prostě přirozený čistý výnos, pakliže je ten úvěr splacen, tam není nic, co by šlo proti němu. Mimochodem, jde to i mimo daňové režimy, to znamená prostě, jako jsou to věci, které samozřejmě představují skutečně bezproblémový a čistý výnos všech finančních institucí, které účtují úroky za své služby. Banky zejména, pochopitelně. Ten další fenomén, který vlastně tedy banku motivuje k poskytování úvěru, a fakticky to není základní motiv, úroky nejsou vlastně základním motivem, ale základním motivem je skutečnost, že banky tím, že poskytnou dramaticky více peněz, než vlastně tedy mají v těch svých zdrojích, takže neposkytují vlastně ve většině toho úvěru své peníze. Poskytují nové peníze, které namalují v podstatě na ten úvěrový účet tomu dlužníkovi a on ten dlužník s tím pracuje. Ale v momentě, kdy splácí ten svůj dluh, tak je otázka, co se stane s těmi penězi. Takže fakticky banka vydala, řekněme, nějakých 80-90% poskytnutého úvěru v nových penězích, které neexistovaly, které nebyly, které nemusela nikde vyrábět, nikde nemusela nakupovat, nikde nemusela v podstatě řešit. A v okamžiku, kdy je ten úvěr splacen, tak inkasuje v podstatě celý objem toho poskytnutého úvěru a plus ještě navíc úroky. Ale v tom poskytnutém, splaceném úvěru, v té jistině tedy splacené, je těch 80-90% vlastně těch nových peněz, které se najednou materializovaly v podobě skutečného bankovního finančního majetku. Takže to vchází do bankovního finančního majetku. Čistý výnos tedy z každé úvěrové operace, v podstatě pokud ten úvěr dopadne dobře, je řádně splacen, jsou úroky plus těch 80-90% objemu toho úvěru. To jsou prostě nové peníze, kterými ta banka může disponovat. Velice elegantní způsob, jak si vydělat. Má tuto možnost nějaký jiný podnikatel? Tak. Takže to je ta obrovská motivace prostě bank poskytovat úvěry. Takže dejme tomu, že ta zdrženlivá banka je poskytuje jenom tam, kde skutečně má garantovanou tu vysokou bonitu toho klienta. Fajn. No, jenže jak tušíme a jak už poznatky řady odborníků, třeba z oblasti, řekněme, psychologie, dokázalo analyzovat v podobě třeba takzvané korporátní psychopatie, do vedení bank se dostávají velmi často lidé, kteří v podstatě zúží vlastně své preference na velmi jednoduché vlastně třeba výnosové motivy. To znamená, pokud se zaměří pouze na výnos, a formou výnosu vlastně budou kvalifikovat svůj výkon, no tak pochopitelně se budou snažit těch úvěrů poskytovat čím dál tím více. Dobře, tak poskytneme více úvěrů, než odpovídá našim bonitním klientům, našim bonitním podstatě tedy dlužníkům. Rozšíříme to na méně bonitní dlužníky. No. Tam závisí právě na tom, jak vlastně potom dopadá ta otázka záruk. Výtěžnost těch záruk postupně klesá,
Protože pochopitelně, že ty záruky se opakují, jak jsem říkal, nejčastěji to bývají nemovitosti, takže pokud ta banka neustále inkasuje nemovitosti a do té situace se dále staví v rámci developingu nové nemovitosti, no tak prostě těch nemovitostí vlastně nabídce příliš mnoho na to, aby jaksi se efektivně finančně zhodnotily. Tady nastává problém právě jaksi v tom zpeněžení vlastně té záruky. Takže likvidita vlastně těch záruk je nízká, jak se tomu říká odborně finančně. Klesá tedy likvidita záruk. No, ale ona neklesá jenom tím, že prostě jaksi se nedaří postupně prodávat to, co tu záruku představuje, a ta banka to tedy získá místo splátek těch poskytnutých úvěrů. Ale jde o to, že banky v podstatě mají další problém v tom, že tím, jak rozšiřují vlastně okruh právě úvěrovaných subjektů, tak se dostávají do oblastí, kdy často úvěrují i takové třeba osoby, i dokonce některé podniky, u kterých v podstatě od počátku ten majetek buď neexistuje, anebo je tak zanedbatelný, že v podstatě ten dlužník se nemá čím zaručit. To znamená, fakticky se mu vlastně doslova cpe úvěr jenom proto, aby se to účetně v podstatě tedy jaksi vypořádalo. A zaklínají se asi všichni prostě bohové, aby nějakým způsobem se našlo něco, co buď částečně aspoň ten úrok splatí, to znamená, splatí to nad úroveň těch vlastních zdrojů, aby prostě ten výnos z té samotné jistiny vlastně nějaký byl. No a zase praxe ukazuje na to, že bohužel tuhletu hranici v podstatě v těch bankách není nikdo schopen přesněji sledovat, protože v rostoucím objemu vlastně klientů v oblasti úvěrování se postupně komplikuje vlastně jejich sběr dat o nich. O spoustě těch klientů ta data vlastně nejsou k dispozici téměř vůbec, protože jsou to klienti, kteří buď o sobě nic neřeknou, anebo prostě jsou to klienti, kteří jaksi nepředstavují vlastně tedy nějaká data. Jsou to lidé bezvýznamní, malí, často nezaměstnaní, bez stálého zdroje příjmu. Takže je to někdy velmi absurdní si představovat, že prostě tady budou probíhat nějaké analýzy optimálního poměru vlastně výnosu z jistiny versus výnosu z těch malých splátek, pokud vůbec nějaké budou, a z těch malých záruk, pokud vůbec nějaké budou. Takže tady vidíme, že vlastně banky jsou hnány úvěrem a výnosem z tohoto úvěru do velmi absurdní úvěrové politiky, která dramaticky v podstatě tedy se míjí s veškerými pravidly obezřetného vlastně financování. To znamená, tady dochází k situaci, kdy jaksi ti, kteří odpovídají za rozhodnutí o takovémto úvěrování, více či méně vědomně, a to je právě ta otázka, zda nejsou oni těmi korporátními psychopaty, kterým je to vlastně jedno, oni jsou zvědaví, jaká katastrofa z toho vznikne, bez jakýchkoliv výčetek jaksi vlastní viny, tak jde o to, že oni v podstatě jaksi nemají důvod k tomu nějak prostě sofistikovaně analyzovat tu situaci. Proto právě dochází k tomu, že zpravidla se ten objem úvěru jaksi, že překročí vlastně tu hranici, která ještě je nějakým způsobem ufinancovatelná vlastně ze záruk a z částečných tedy splátek. Alespoň částečný splátek. Tak. Takže abychom si shrnuli tady, tenhle ten mechanismus, ten je neuvěřitelně prostě významný v celé té záležitosti, kdy se vlastně kombinuje obecná bankovní exkluzivita při provádění vlastně bankovní činnosti s velmi tedy volnými podmínkami poskytování úvěru, i když přeci jenom tady nějaké regulativy existují. Chtěl bych připomenout, že
jaksi diplomaticky řečeno ta zodpovědnější část mezi bankéři a regulátory bankovními si uvědomuje, že prostě je třeba ty objemy úvěrů nějakým způsobem omezit relativně vztahem k něčemu, co se v té bance zpravidla tak dynamicky nevyvíjí, jak se vyvíjí ta snaha poskytovat úvěry, a to bývá právě vlastní kapitál. To znamená, je to vlastně tedy kapitálová přiměřenost ve vztahu k poskytnutým úvěrům. No a jsme u toho, že ty banky zpravidla tady právě mají tendenci v tomto tato pravidla neplnit. Druhá věc je, jak jsou ta pravidla nastavená, jak jsou přísná. Pochopitelně, že měkká pravidla v tomto smyslu sama o sobě znamenají jak u té banky, tak na straně těch klientů prostě obrovský problém vlastně nevyrovnanosti celé té úvěrové operace. Takže jsme si tady vlastně vysvětlili to, jak banka ty úvěry poskytuje a hlavně, co z ní vlastně má, proč je tak motivovaná v oblasti úvěru. Žádná jiná bankovní činnost není tak zajímavá pro tu banku jako úvěry s jednou jedinou výjimkou. A to v situaci s takzvanými investičními obchody, protože banka právě z těch jí svěřených peněz provádí různé investiční operace a tam bývalo zvykem, že ty výnosy také překračovaly dramaticky relace 50%, takže často až 100% výnosy. Protože banky jsou vlastně, řekněme, insidery, to znamená subjekty, které sedí na informacích o tom, jak se chovají finanční trhy. A na těch finančních trzích jsou schopny vlastně vystihnout ty nejvýhodnější vlastně pozice pro provedení konkrétních obchodů. Proto také z těchto obchodů výrazně profitovali do doby, než se i na těchto finančních trzích projevily veškeré důsledky vlastně problému spojeného s financemi, a sice projevy právě přílišné koncentrace na samotné peníze. Říká se tomu velmi často už v současné době také podstatě intoxikace penězi, kdy ti lidé fakticky tedy mají jednokriteriální vlastně rozhodování o výkonnosti měřené, a opět jsme u toho, jak měřené penězi. A to nepomím, to pomím vlastně tedy otázku diskuze výkonnosti, protože pochopitelně v ekonomice měřit výhradně výkon je absurdum, protože každý člověk zpravidla ví, že aspoň každý trošku technicky založený člověk zpravidla ví, že výkon motoru není ještě výkon v podstatě na hřídeli, to znamená, není to vlastně ten výkon, který je jaksi dostupný mechanismům, které ten motor používají. Takže to jsou věci, které v podstatě dramaticky souvisejí, a nehledě na to, jaký je spin, jaké je otáčení. Takže jestli nám potom ten mechanismus třeba, já nevím, dvěma nápravami táhne dopředu a jednou nám táhne dozadu, nebo to v ekonomice neřešíme. Takže to je prostě ten problém, který provází i finanční sektor a fungování vlastně tedy bank. Tak. Takže banky, které skutečně prostě tedy se jaksi zpronevěří takovým těm uměřeným zásadám prostě obezřetného financování a obezřetného podnikání obecně, zpravidla se ocitnou v situaci, kdy musí odepsat v podstatě veškeré tyto své pohledávky za dlužníky. Pochopitelně, že lze parafrázovat jedno známé pořekadlo, a sice, že kde nic není, tam ani banka nebere. Takže to je asi závěr k této dílčí části. Tak. Takže jak fakticky můžeme celou tu situaci dále nahlížet? Už jsme se tady bavili o tom, že v podstatě jsou úvěry, které mají jakýsi smysl, že to úvěrování v podstatě je zase částečně
částečně důsledkem nedostatku, aktuálního nedostatku peněz na aktuální profinancování určitých operací. To je velice důležité, jak jsme se tady bavili třeba o funkci úspor, protože úspory jsou alternativou úvěru, ale odkládají směnu v čase. A vznikl jakýsi zájem na tom, aby v podstatě ekonomiky akcelerovaly rychleji tím, že se provedou určité transakce dříve, než by se provedly, kdyby se tedy financovaly výhradně vlastními úsporami těch, kteří poptávají ty statky. No a vymyslelo se, že tedy se to bude úvěrovat. To znamená, že se fakticky bude předjímat vlastně budoucí stav, ale v situaci, kdy se v podstatě tedy ti, kteří disponují těmi statky, stávají vlastně dlužníky. To znamená, dostávají se do pozice závislé osoby, která musí respektovat tu dlužnickou pozici, nechce-li nést důsledky nerespektování této pozice. Dá se říci, že i z historie vlastně lze velice dobře demonstrovat, že existovala období, která byla provázena, řekněme, pomalejším rozvojem lidské civilizace, která se vystačila s bankovním podnikáním na bázi plného zdrojového krytí veškerých úvěrů. To znamená, skutečně úvěry se neposkytovaly nad rámec toho, co ta banka skutečně měla k dispozici. Takže úvěry vlastně nepředstavovaly úvěrovou emisi nových peněz, úvěry představovaly pouze přesměrování, redistribuci již existujících peněz té bance. Zájemcům pochopitelně bych doporučil historii Amsterdamské banky, její vlastně ukončení činnosti z důvodu tvrdé konkurence nově vznikajících bank, které toto nerespektovaly v 17. století. Takže není to tak dávno zase úplně, pouhých 300 let. Tak. Položme si otázku. Může tedy vlastně člověk existovat bez úvěru? Když jsme si řekli, že řada těch úvěrů skutečně má nějaký smysl, prostě rozjíždí podnikání, často skutečně představuje možnost, zejména v rámci jedné generace lidské, jak si přiblížit status typicky třeba samostatného bydlení pro nové vlastně zakládané rodiny formou hypotečních úvěrů. Takže jsou některé úvěry, které tak nějak jaksi dávají jakýsi smysl a zpravidla je poznáme podle toho, že také představují finanční nástroj, který je současně nějakým způsobem podporován z veřejných zdrojů. Což typicky hypoteční úvěry jsou například. Takže lze se obejít bez úvěru? No, na tuto otázku nelze odpovědět, pokud jsme zatíženi stereotypním uvažováním, standardními školními znalostmi, myslím tím znalostmi zejména vysokoškolskými, protože jak už jsem tady naznačil, vysokoškolská ekonomie a peněžní ekonomie a finance nejsou vyučovány, řekněme, s přihlédnutím k rizikům, které jsou vnitřně přítomny v současném finančním sektoru. To znamená, jak si lituji studenty, kterým prostě toto buď musí docvaknout až dlouho po studiu, nebo jsou obětmi právě této neznalosti, jako ti, kteří fakticky jsou použiti a potom jsou vlastně obětováni při případném řešení podobě bankrotů a podobných věcí. Tak. Takže zpět k té otázce.
Pochopitelně, že existuje určitě nějaký způsob, jak uspořádat vlastně tedy ekonomiku a společnost tak, aby se bez těch úvěrů obešla. Znovu říkám, úvěry představují v podstatě řešení skutečnosti, že peníze nejsou k dispozici pro okamžitou vlastně transakci, pro financování okamžité transakce. Takže my řešíme v podstatě otázku, jak posílit tu základní funkci peněz tak, aby fakticky nebyla třeba žádná vlastně tedy opožděná transakce, žádná odložená transakce, aby ty transakce, které jsou záměrné, aby se uskutečnily bezprostředně, tedy, pardon, přesněji řečeno, v nějakém relativně krátkém intervalu z toho důvodu, že někdy si objednáme příslušné zboží, příslušný statek a teprve tehdy ten producent vlastně získá od nás požadavky na to, jak má přesně vypadat. To jsou objednávky na zakázku typicky. Takže všechny objednávky na zakázku znamenají, že se v podstatě zpravidla nějakým způsobem profinancují. Pardon, můžou se profinancovat, ale nemusí se profinancovat hned, protože samozřejmě ten produkt vznikne až tedy s nějakým zpožděním. Takže ten záměr je v čase T0 a v nějakém čase T1 teprve dojde k vlastní transakci. Takže když pomineme tyto drobné technické odlišnosti, tak fakticky můžeme konstatovat, že bychom se měli naučit hledat takové způsoby, které nám vlastně přiblíží ty transakce způsobem, kdy peníze vlastně jsou disponibilní bez existence úvěru. Protože kdyby toto nastalo, tak pak je úplně jedno, co ty banky budou nebo nebudou dělat. Pokud by byly transakční peníze k dispozici v podstatě jaksi bezprostředně, no tak banky by ztratily obrovské množství vlastně tedy příležitostí k poskytování úvěru. Je to problém? No je to jejich problém. Oni mají exkluzivity, tak ať si v rámci těch exkluzivity tyto problémy vyřeší. A nebo budou muset skončit. To se nedá nic dělat. Takže budeme vlastně tedy hledat takový způsob, který v podstatě nám ty peníze vlastně pro ty transakce přinese způsobem, kdy nebudou bariéry, nebudou v podstatě tedy žádné překážky v tomto vlastním tedy přístupu k těm transakčním penězům. Tahle myšlenka není nová, pokud mohu jaksi ze své vlastní znalosti něco tvrdit, tak existuje ve světě několik málo lidí, kteří se tomu již věnovali. A je dobré vědět, že tady u nás v Česku existuje člověk, nefinančník, který v podstatě ve velké části vlastně vytvořil alternativní finanční systém, který právě pracuje s bezúvěrovým tedy financováním a zejména pracuje s jednou zvláštní modifikací vlastně peněz, ale klíčovou modifikací peněz. Totiž on pracuje s tím, že oprošťuje peníze od vlastnické zátěže. On je vlastně vrací do té přirozené pozice zprostředkovatele transakce, tedy technického prostředku, jak zprostředkovat reálnou transakci. Jak přirozené, jak jednoduché a přitom ve srovnání se současnou realitou, jak podivuhodné, že to nikdo ještě si neprosazuje. No, vlastně není divu, protože zájem bankéřů, jak tedy špičkových institucionálních bankéřů, tak lidí, kteří vlastně nějakým způsobem jsou propojeni s bankovním biznesem, má globální rozměr a, jak jsme si říkali, má to nějaké peněžně mocenské konotace, takže rozhodně to není nějaká odborná záležitost, která by tyto věci umožňovala řešit. Jsou tady velmi silné konkrétní osobní zájmy a skupinové zájmy. Takže jak to vlastně udělat? Jaké jsou ty možnosti, které v podstatě
přinášejí alternativní pohled na fungování celého finančního systému při redukci vlastně funkcí peněz výhradně na tu transakční funkci, protože ty ostatní nebudou potřeba v podstatě. Nejprve se podíváme na to, čím nahradit vlastně onu technickou funkci měrné jednotky. Podívejte se, když nám nefungují peníze v té současné podobě, vláčené prostě tržním zprostředkováním s vlivem řady prostě podob lidských zásahů do celé té záležitosti, no tak je logické, že tím, že z toho vyřadíme to lidské rozhodování, no tak přijdeme o část prostě problému. Ale ono je za dané situace vlastně nesmyslné to ponechat v té podobě, v jaké to v současné době je, byť tedy bez lidských zásahů, dát tomu nějaký algoritmický rámec třeba jenom. Ale jde o to, že můžeme v podstatě vyřešit tu situaci tak, že peníze svážeme opět s něčím, co vlastně přirozeně podkládá to, co ty peníze mají zprostředkovat. Tedy věcné statky těch transakcí. Co podkládá věcné statky transakcí? No jejich produkce. Co podkládá tu produkci? No, zdroje, zejména energie. Proto se velmi často hovoří o energetickém peněžním ekvivalentu. Že by peníze mohly vlastně nabít ekvivalent energetických vstupů a mohly by fungovat tak, že tím by vlastně se zafixovaly svojí hodnotou vlastně na objemu energií a tím, že by energie byly dostupné, tak by jich bylo více, kdyby byly méně dostupné, byly by vzácnější peníze, protože pochopitelně nelze proplácet statky, které jaksi protože není vlastně energie na jejich vlastně produkci. To je nesmysl. To je strategický prostě omyl, obrovský omyl. Ta diskrepance vlastně těch dvou trendů v oblasti věcné produkce a v oblasti peněz v oběhu a obecně celkového objemu peněz v ekonomice, to jsou věci, které je třeba brát v potaz a představují pro nás vlastně jeden z projevů nerovnováhy. Každá nerovnováha je problémem. A nerovnováha mezi objemem peněz a objemem zdrojů pro reálnou produkci je jednou z věcí, která v podstatě reprezentuje současný vývoj, kdy si málo kdo položí otázku, jak si toto opět dostat do souladu. Takže opravdu to hledání vlastně nějakého východiska v souvislosti s řešením možnosti obejít se bez úvěru, těch důvodů je mnoho. Není to prostě jenom samotný problematický vlastně tedy standard současného poskytování úvěru. V podstatě jsou dvě cesty. Buď třeba těm bankám odebrat ty exkluzivity právní cestou, tak jako je právní cestou získali, tak jim prostě ty zákony změnit tak, aby ty exkluzivity neměly. V ten moment ty banky nebudou poskytovat v podstatě produkty za těchto podmínek. Samozřejmě je to představa, která naráží, jak už jsem zmínil, na velice silné zájmy spojené právě s jaksi vedením bank a majiteli bank. Takže jako nápad dobrá věc, prosaditelnost zjevně zatím silně kulhá. No, všeho do času, protože pokud skutečně ti bankéři se dopracovali toho stádia, který jsem se tady snažil demonstrovat na vlastně už neschopnosti inkasovat úhradu pohledávek v tom objemu, který vlastně tedy sanuje vlastně ty operace, které byly spuštěny, no tak pak možná, a vzhledem k tomu, že ty banky se účastní těch investičních obchodů, které dneska jsou výrazně ztrátové, už nejsou zdaleka výnosné a výdělečné, tak možná není daleko doba, kdy i vliv těch bankéřů bude velice, velice oslaben. A pak není problém, aby tedy mravnější část právnické obce prostě přistoupila nějakým návrhům v tomto smyslu. No, ale pak je tady takhle, já to zkusím ještě maličko rozvést, protože pochopitelně jde o to, že je to konkrétní rozhodnutí konkrétních osob, které ty exkluzivity vlastně přidělují a že skutečně je to technicky cesta, která je taky řešením. Zajímavé by bylo ale
odhadovat pozice právě těch globálních bankéřů, protože právě je zajímavé, že vlastně k tomu bankovnímu podnikání v podstatě se dlouhodobě vlastně tedy vztahuje určitá skupina osob, kterou pojí řada dílčích věcí. To znamená, je tam částečně něco, co má etnický charakter, je tam částečně něco, co má ideologický charakter, domnívám se, že ten právě rozhoduje. No a jsou to lidé, kteří v podstatě jaksi mají pocit, že oni jsou těmi, kteří vlastně tedy ten vývoj budou řídit a že jaksi ty peníze jim již disponují, že jim tato práva dávají. Opak je pravdou, protože pokud právě tito lidé vlastně svým rozhodováním jsou příčinou kolabujících finančních systémů a jejich segmentů, no tak je zřejmé, že jako manažeři i na té globální úrovni zjevně selhávají. Takže je tady něco, co prostě naznačuje, že síla pozice, která tady byla ještě před několika málo lety těchto elit, spíše pseudoelit, oni se stanoví elitami, nikdo je těmi elitami v podstatě nestanovil. Takže může nabít dramatické změny. Mohou z těch elitních pozic velmi rychle jaksi vymizet. Takže je tady určitá možnost, že by prostě do hry vstoupili lidé, kteří mají strategické myšlení, mají dostatečné znalosti v této oblasti, jsou schopni vlastně kreativně tvořit alternativní vlastně koncepce, které mají udržitelný charakter, které jsou postaveny nikoliv na kvantitativních parametrech, ale zásadně na kvalitativních parametrech. To, že se to hůře měří, to je také známka toho, že se do toho nikomu nechce. Všechno složitější je odvrhováno rychlými zlatokopy. Takže podle toho poznáte, jaká je strategie toho či onoho podnikání. Takže pokud tyto základy vlastně by se postupně dařilo si včleňovat do zejména právních podmínek vytváření prostředí pro tento typ činnosti, tak pochopitelně by celá ta věc řešení měla. Co se týče tedy bezúvěrového financování, tak ten alternativní koncept, který můžete najít na webové adrese ekonomickareforma.cz, ono vás to přesměruje tam, kde ty informace jsou, tak tento koncept počítá s tím, že fakticky by se koncentrovaly současné peníze, které jsou v peněžním oběhu a nejsou bezprostředně jaksi v držení konkrétních bankovních subjektů, do jakéhosi prostě reformovaného či nově vzniklého tedy národního bankovního subjektu, který by v podstatě měl jedinou roli. Měl by vlastně roli spravovat tuto peněžní bázi jako krytí pro reálně poskytované vlastně profinancování reálných transakcí. Jinými slovy, veškeré transakce by vlastně díky této definované a garantované a prostě vždy jaksi kvantitativně dobře vymezené a vymezitelné a zkontrolovatelné vlastně peněžní bázi by bylo možné poskytovat tak, že by v podstatě až do výše limitu každý, kdo poptává nějakou transakci, dostal příděl peněz na profinancování této transakci. Nikdo by nemusel ty peníze držet na dobu nezbytně nutnou pro financování celé té věci. Okamžitě po uskutečnění té transakce opět ty peníze by se vrátily zpátky. Protože oni nemají v tu chvíli další roli, další funkci. Nikdo by je nepotřeboval. Nikdo by nepotřeboval si vytvářet rezervy, protože by věděl, že ty peníze v budoucnu, když o ně požádá, nebudou jaksi nadlimitní, nebudou prostě nepřiměřené činnosti a budou odpovídat celkovému rámci vlastně té peněžní báze, no tak je může dostat. Proč by je nedostal? Teď stejně se používají současné peníze, jenom u někoho leží, u někoho mrtvě vlastně se vyskytují po určitou dobu. Tak to by vlastně se úplně eliminovaly v podstatě nefunkční, neproduktivní vlastně okamžiky peněz, které někde leží bez užitku. Staly by se vlastně tedy permanentně používanou vlastně tedy
zdrojovou bází. To, co dělá jedna banka dneska s našimi klientskými penězi, to by dělala vlastně ta národní banka, která by fakticky přidělovala ty peníze vlastně jako nárokový vlastně požadavek na pokrytí financování každé transakce. Jak jistě každý bude asi na tyto koncepty nahlížet, jedná se o věci, které jsou velmi netradiční, velmi nestandardní a hlavně pro Boha, kde to už jinde koho napadlo, co to je zase za bláznivý nápad. No, obecně je spíše třeba se ptát, jaká míra bláznoství a nesmyslnosti vlastně je obsažena v současném, stále ještě fungujícím, byť tedy s obrovskými problémy současného finančního systému. Takže ta otázka je položena úplně špatně. Ona totiž nějaká reforma finančního systému je naprosto nezbytná. Nemá-li se prostě ten současný zřítit způsobem, kdy zasáhne prostě dramaticky vlastně globálně socioekonomické systémy a my lidé to v podstatě pocítíme na vlastních bedrech, aniž bychom to zaměnili. Takže těch důvodů je prostě více, proč se tímto zabývat. Tento projekt v současné době je rozpracován do značných detailů. Co se ještě připravuje, jsou dvě věci, a sice doplňuje se vlastně transitivní fáze, to znamená způsob přechodu od současného systému do systému nového. A řeší se otázka spojená s možností, která už v praxi některých zemí se tu a tam využívá, takzvaných lokálních peněz. Lokální peníze jsou totiž výtečným mechanismem, operativním řešením v situaci momentálního krizí způsobeného nedostatku oběživa, nedostatku peněz, nedostatku jaksi právě těch transakčních tedy peněz, těch, kterými potřebujeme profinancovat naše směny. Lokální peníze jsou fenoménem, který je známý ve Spojených státech, pokud jste někdo sledovali průběh té hypotečně finanční krize z roku 7 až teď vlastně v různých obměnách, ale zejména od toho roku 7 do roku 9, těch nejkřiklavějších okamžicích, tak jste možná zaznamenali, že v některých městech, některých států, Spojených států amerických, se městské rady rozhodly uplatnit právo vydávat vlastní měnu. Protože v tu chvíli od těch bank ty peníze prostě nebyly. Takže je-li úvěr jedním z prostředků, jak se dostat k penězům v čase dříve, než by bylo možné při standardním spoření, pak lokální peníze jsou způsobem, jak emitovat peníze na bázi lokálního majetku, opět plně krytého vlastně lokálním majetkem, situace, kdy ty národní nebo prostě tedy celostátní peníze k dispozici nejsou a vnější zdroje jsou samozřejmě nedostupné. To znamená, že tady opět se jedná o koncepty, které jsou jaksi oproti standardnímu vlastně mechanismu velice neortodoxní, velice zvláštní, velice nestandardní. Na druhou stranu se jedná o fenomén, který již je v praxi uplatňován v různé míře, to znamená, s ním zkušenosti jsou. Když si vezmeme vlastně zase nějaké takové obecné shrnutí vlastně té problematiky peněz a úvěrů a s tím přesahem do celého finančního systému a jak já vždycky říkám do celého vlastně tedy socioekonomického systému a protože ten je závislý na tom biosférickém, tak i do toho biosférického systému, což se projevuje tím, že my lidé pod vlivem peněžních motivací často s tou přírodou zacházíme způsobem, kdy si likvidujeme vlastně tedy větev, na které sedíme, aniž to tušíme, protože to tak jednoduché není, tak lze vlastně tedy říci, že ten letitý vlastně princip exkluzivního vlastně postavení bank v současné době se nachází ve stádiu nějakého prostě
takého posledního vlastně tažení ve smyslu dvou řešení, sice buď zásadní změny, anebo krachu toho systému. Zrušení bez nějaké bezprostřední náhrady. Záleží na tom, jak to ti, kteří to mají mít řídícím tedy odpovědnosti, tak jak to zařídí. A jak se zařídíme a adaptujeme se na to my, běžní lidé. To je první věc. Druhá věc je, že my se nemůžeme v podstatě spokojit s tím, že stav, který vnímáme stereotypně, to znamená, ono to fungovalo v minulosti, tak proč by to nemělo fungovat dál? Typická výhrada v podstatě řady lidí, kteří jsou nevstřícní k prostě tvůrčímu myšlení v oblasti alternativních koncepcí řešících stávající stav. Tato výhrada prostě řady spoluobčanů pochopitelně je řešitelná jedinou věcí, a sice vzděláním, informacemi, výchovou. Je třeba, aby se běžné informace v jednoduché podobě, nikoli v té složitější odborné, ale v podstatě v jednoduché podobě, zejména pozici jednotlivých subjektů v tom prostředí, dostala mezi běžné lidi, aby každý člověk věděl, na jaké pozici reálně je, co v této pozici může učinit, jak se má vztahovat k proklamacím o nějaké vyrovnaném nebo rovném vztahu prostě občanů před zákony, když ty zákony sami o sobě jsou postavené na nerovnoprávnosti, takže to je prostě absurdum non plus ultra. To jsou věci, které prostě musí vést nějakému řešení. Takže proto v současné době existuje celá řada iniciativ na toto téma. Zatím ve fázi, řekněme, takového vnitřního vlastně tedy tvůrčího zapálení a dopracovávání konceptů do stádia hodného zveřejnění. Takže i to, co je na tom webu ekonomická reforma CZ, není ještě plně dopracováno, ale už je to plně jaksi oponovatelné z hlediska relativně vysoké míry detailu té koncepci. S autorem jsem spolupracoval, takže velice dobře vím, o co mu jde a jaké problémy musel řešit. Takže takovéto prostě nápady jsou jedině ke cti a k účelu v tom smyslu, že každý vlastně kritik stávajícího systému by měl mít k dispozici alternativní projekt. Jinak je to prázdná kritika, kopající v podstatě do stávajícího stavu bez jakéhokoliv přínosu v podobě náhrady stávajícího stavu, zlepšení stávajícího stavu. No a tady si můžeme být jistí, že ten stav současný je systémově chybný. Proto ho nelze zlepšit jeho dílčími kosmetickými úpravami. To je ten základní problém toho současného finančního systému a celého vlastně tedy pojetí ekonomiky, tak jak v současné době ho i tady u nás zažíváme. K tomu bych chtěl připojit ještě jednu důležitou poznámku. Ono zase do hry vstupuje lidská paměť a lidská paměť nám nabízí zejména nám v prostředí, kde jsme zažili různé ekonomické systémy, různé politické systémy, různé ideologie, tak nám to nabízí nějaké srovnání s minulostí a podobné záležitosti. Prosím vás pěkně, tady nejde o to opakovat staré chyby jakéhokoliv minulého systému. To znamená, vůbec nejde o to se k něčemu vracet. Tak jako tady v 90. letech se velice hovořilo o návratu k první republice a k jaksi idejím první republiky. No, vracet se k něčemu, co je prostě v tu chvíli 60 let vlastně staré, nebo ještě více v podstatě, je velmi absurdní představa. To znamená, vždy je možná nějaká inspirace, ale vždy je třeba kritický odstup. A vždy je třeba aktuální pohled na možnosti, které přináší současnost. Současnost nám nabízí bezprecedentní možnosti šíření informací. Prostřednictvím internetu, prostřednictvím v podstatě toho, čemu se kdysi říkalo osvětová činnost.
znamená jaksi působení na běžnou populaci mimo oficiální vzdělávací instituce. To je nesmírně důležitá věc, aby se běžným lidem dostávaly informace, které jsou věcné, nepolitizované, neideologizované, seznamující se skutečností tak, jak je, o které se tito občané mohou v rámci svých znalostí a svých možností sami zpravidla přesvědčit. Když se odhodlají si přečíst třeba některé smlouvy třeba s bankami, to je studnice poznání. Takže přátelé, tím bych v podstatě asi směřoval ke konci celé té záležitosti, protože totiž my se skutečně nemůžeme pohnout z místa v momentě, kdy nemáme vlastně k dispozici alternativní koncepci. Bez úvěru můžeme existovat, ovšem musíme zásadně změnit vlastně finanční systém. A změníme-li finanční systém, tak zpravidla změníme i ekonomický systém. Ono je více věcí, které je třeba měnit. Počínaje veřejnými financemi, daněmi, počínaje obchodními systémy. A konče pochopitelně prostě odpovědností konkrétních ekonomických subjektů. Takže já bych to v podstatě uzavřel tím, že je dobré vědět a je dobré přestat se bát stereotypně o něch pseudoelit, o něch donedávna ještě velmi autoritativně vystupujících mocenských elementů na globální i národní úrovni. Je třeba přestat se v podstatě tedy obávat, přijít s promyšleným racionálním konceptem, přednést alternativu, účastnit se oponentury této alternativy, umět diskutovat v této záležitosti. Takže je přesně ta správná doba, kdy každý takovýto nápad může jedině prospět budoucnosti nejenom této země a lidí zde žijících, ale možná jako inspirace i třeba pro země jiné, minimálně v evropské dimenzi. Proč to neskusit? Děkuji.